Takže zdravím všechny diváky, já jsem Daxin.cz, je tady se mnou Tomík. Tomíku. Ahoj. Ahoj. Já mu tak říkám a on je vlastně můj kdyby spolu natáčející, protože, no když nevím, jak bych to řekl jinak. My totiž spolu budeme natáčet videa, let's playe, prostě z Minecraftu, z Terraria možná ne. Ale z Terraria můžem, Terrarium mám. Prostě z nějakých různých her, z DayZ asi nemáš to. No, to nemám. Aha, škoda. No, prostě, jo, a my budeme hrát i vlastně mapy od fanoušků. Vlastně, když nám pošlete nějaké mapy, my si je klidně zahrajeme, maximálně tak budeme rádi, že nám je pošlete, takže... No. A my vlastně budeme začínat od 0 odběrů a lajků, samozřejmě, a no, takže to je asi tak všechno. Co bys k tomu ještě dodal? No, tak já bych dodal jen pár věcí, tak třeba, že je mi 11, akorát, že mám nějaký blbej mikrofon nebo nevím co a s ním jako kdyby mi bylo asi nějak 6, nebo já nevím, co mám s mikrofonem prostě. Mě je taky 11. Možná si budu kupovat jinačí, no a ještě, jak jsi říkal, že budeme začínat od 0 lajku a od 0 odběru, tak je, samozřejmě, že já ti nějaký ten odběr a like jsem tam šupnu, no. Ty jsi cheater. Tak jo, ale já myslím, jako, že já ti tam dám, jako já mám jeden účet nebo dva, tak já ti tam za jeden dám odběr a k nějakým videům dám like, protože tam jsem i já, takže dám like, samozřejmě. Tak jo, takže děkujeme za shlédnutí a mějte se. Čau, čau. Čau. Banzai!